Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u zpráv ze studia Kladno. Dnes máme 15. září 2020 a v první části zpráv se podíváme na informace z domova i ze zahraničí. Poté přejdeme na svodku od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Krátce se budeme věnovat koronavirovému světu. Byli jste v kontaktu s nakaženým? Pravidla pro karanténu se mění. Do karantény po delším a bližším kontaktu s nakaženým ode dneška nebudou muset lidé, kteří nemoc COVID-19 už v posledních 90 dnech prodělali. Lidem bez příznaků se také změní termín prvního testu. Bude nově až čtvrtý nebo pátý den od kontaktu s nakaženým. Dosud byl od prvního po pátý den. V pondělí to oznámil ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Už od pondělí nemají hygienické stanice posílat do karantény také lidi, kteří se sice setkali s pozitivně testovaným na více než 15 minut a méně než 1,5 metru, ale oba měli přitom roušku nebo respirátor. Počet lidí v karanténě v Česku opět roste. Podle údajů Ministerstva práce do ní lékaři s e-neschopenkou od 1. do 13. září poslali přes 9600 lidí. Jen od minulého pátku do neděle jich bylo 1281. Za první dva zářijové týdny byl tak počet vyšší než za celý květen a červen dohromady. Podle ministra mají nová pravidla počty lidí v karanténě, kteří nenesou prakticky žádné riziko pro okolí snížit. Do karantény chodí lidé v kontaktu s nakaženým a negativním testem, pozitivně testovaným je nařízena izolace. Jak se koronavir projeví na ekonomice? Ekonomika je u konce s dechem. Padlo po zveřejnění vůbec nejhorších výsledků hospodářství za existence České republiky. Institut svobody a demokracie zveřejnil příspěvek ekonomky Hany Lipovské a vedoucí této organizace novinářky Jany Bobošíkové, které upozornily na stav domácí ekonomiky zatím, že není žádný důvod k optimismu, stojí oficiální statistika, která přinesla velmi špatné ukazatele. Česká ekonomika je u konce s dechem, světlo na konci tunelu se významně vzdaluje, potvrzují to každá nová ekonomická data, zaznělo na počátku poznámky. Autorky svůj výrok argumentovaly odkazem na Český statistický úřad, který potvrdil vůbec nejhorší výsledky hospodářství za existence České republiky. Zveřejněné ekonomické ukazatele vyvolávají podle jejich hodnocení vážné obavy. Zaměstnanost v České republice klesla o 3,2%, hrubý domácí produkt se snížil o 11%, počet odpracovaných hodin propadl meziročně o 10,7%, průmyslová produkce se ve druhém čtvrtletí 2020 meziročně zmenšila o 23,6%, ale vládní instituce spotřebovali o 1,8% finančních prostředků víc a mzdové výdaje v ústředních orgánech státní správy se zvýšily o 4,1%. Nejhůř jsou na tom cestovní kanceláře a hotely. První hlásí redukci výkonu o 63%, sektor ubytování eviduje propad tržeb na úrovni 53,4%. Podotýká se, že koronavirový chaos a ekonomická opatření české vlády i Evropské unie navíc dávají tušit, že
pohasínat bude i nadále. Autorky vytkly vládě to, že místo toho po svém jednání veřejnost informovala o jiných věcech, například o posílání roušek seniorům a učitelům, německo-vyšegrádské pomoci Maroku, za kterou Česká republika zaplatí 100 milionů korun a podobné zprávy. Na Kurzarbeitu nebo jeho zrušení k dohodě opět nedošlo. O restrukturalizaci, šetření, deregulaci či rušení zbytečných právních norem neslyšíme téměř nic, stojí v komentáři. Zároveň autorky poukazují na to, že na druhou stranu slyšíme o voucherech, mimo jiné do lázní zasažených covidem, o podpoře vzdělávání, mimo jiné ve vysokých školách, které houfně přecházejí na v uvozovkách vzdělávání distanční, o penězích nasměrovaných do nestátních neziskových organizací. Na začátku srpna Lipovská se kriticky vyslovila k výsledkům nedávného summitu členských zemí EU, když byl schválen balík na záchranu ekonomiky. Cituji, v bažině jsme se také doslova topili, když jsme studovali závěry jednání čtyřdenní Evropské rady. Jako ekonom nechápu, proč premiér, proč ministryně financí, proč analytici ani novináři neupozorňují na to, že výsledná suma bude mnohem vyšší než o něch legendárních 750 miliard eur, varovala ekonomka. Vyslovila stanovisko, že Evropská rada kývla na zadlužení výrazně vyšší. Jedná se o to, že podle závěru zasedání je 750 miliard počítáno v cenách roku 2018. V další zprávě se podíváme do Německa, co Merklová říká na uprchlíky, které by ráda pustila do Rakouska. Německá kancléřka Angela Merklová ostře kritizovala pozici svého rakouského protějšku Sebastiana Kurze, který odmítl přijetí uprchlíků z řeckého tábora Moria. Informuje o tom byl šéf německého vnitra Horst Seehofer. Dříve prohlásil, že 10 zemí Evropské unie přijmou z Morie nezletilé uprchlíky. Německo a Francie jsou podle něj připraveny přijmout 100 až 150 uprchlíků, tedy každá země. Rakouský kancléř ze své strany prohlásil, že jeho země nebude přijímat. Rakouské úřady dle něj nemohou dovolit opakování migrační krize z roku 2015, ale jsou připraveny poskytnout další pomoc. Během uzavřeného zasedání předsednictva strany CDU německá kancléřka měla prohlásit, že Vídeň nemůže žádat finanční ústupky, když odmítá přijímání migrantů, píše Bild. Sama politička podporuje myšlenku přijetí většího počtu migrantů než ten, co byl oznámen dříve, dodává vydání s tím, že přesné číslo má být diskutováno na schůzce se stranou SPD ve středu večer. Vládní zdroje, na které se Bild odvolává, přitom zdůrazňují, že přijetí nových uprchlíků, stovek či tisíců dětí s rodiči má být přesně označeno za jednorázové opatření. Tábor uprchlický v Řecku s názvem Moria nachází se na ostrově Lesbos. Schořel 9. září brzy poté, co tam bylo evidováno 35 případů nakažení koronavirem. Příčinou požáru může být žhářství. V táboře bylo umístěno kolem 13 tisíc lidí. Ve středu večer vypukly na Lesbosu protesty. Tisíce migrantů se pokusili dostat do města Mytiléna a přístavu. Na policii se házelo kameny. Speciální bezpečnostní jednotky použily slzný plyn. Mnoho migrantů strávilo noc na silnici. Na Lesbosu byl vyhlášen výjimečný stav, který bude platit 4 měsíce. A podotýkám, že rovněž občané Řecka, žijící na Lesbosu, jsou velice frustrováni a naštvaní ze situací, která tam je, že Řecko připustilo vůbec, aby se z těchto lidí stali občané druhé kategorie, protože migranti na ostrově prakticky všechno zničili.
V další zprávě se ještě vrátíme do Německa, které čeká široce použitelnou vakcínu až v polovině roku 2021. Německá ministryně školství a výzkumu Anja Karliczeková předpokládá, že vakcína proti nemoci COVID-19 bude velké části obyvatel k dispozici až v polovině příštího roku. Zopakovala tak svůj odhad z července. Zdůraznila, že absolutní prioritou je bezpečnost a že Německo nebude ve vývoji očkovací látky podnikat žádné riskantní zkratky. Vakcínu lze začít aplikovat až ve chvíli, kdy její užitečnost převáží nad riziky, zdůraznila dnes ministryně v Berlíně. Z této linie v Německu a v Evropě neuhneme, citovala političku agentura DPA. I když svět čeká na vakcínu, my tady nebudeme dělat riskantní zkratky, řekla Karliczeková podle agentury Reuters. Ministryně také řekla, že společnost CureVac z města Tübingen dostane podpůrné finance na výzkum vakcíny ve výši 252 milionů eur, což je 6,8 miliardy korun. Mohučská společnost BioNTech pak má dostat 375 milionů eur, což je 10,1 miliardy korun. Tak když vláda investuje takové peníze, to by bylo, aby se vakcíny nevyrobily. Zůstáváme v Německu, kde se probudil Navalny. Dobře se prý vyspal a hlavně vystřízlivěl. Na oficiálním Instagramu Alexeje Navalného se objevila první fotografie blogera po komatu. Informoval, že včera mohl celý den dýchat bez jakékoliv vnější pomoci. Ahojte, tohle je Navalny, chybíte mi. Pořád ještě nic nedokážu, ale včera jsem mohl celý den dýchat sám, úplně sám, nepoužil jsem žádnou pomoc zvenčí, ani ten nejjednodušší ventil v krku. Velice se mi to líbilo, úžasný, mnohými podceňovaný proces, doporučuji, podepsal snímek. A co novičok? Ten nedoporučuje náhodou? Tak to jen tak na okraj, hlavně, že je panu Navalnému dobře a že chce zpátky do Ruska. Vrátíme se k nám do České republiky, kde došlo k explozi na skladu policejní munice v Bílině. Na Teplicku v Bílině explodovala munice policie České republiky ve skladu, informovala Česká televize. Na místě zasahují hasiči, kteří zatím nemohou hasit. Proběhla evakuace. Kdo z vás stisknul to červený tlačítko? Podle slov agentury JV Press byly do okruhu 500 metrů rozmetány trosky budov. Bílina sama je z obou stran uzavřená. Objízdné trasy vedou přes Kostmlaty nebo přes Braňany, prohlásila starostka obce Zuzana Švárc-Paštipánová. Starostka dodala, že na místě zasahují pyrotechnici, vyzvala rovněž k zachování klidu. Tepličtí policisté společně s hasiči zasahují u požáru pronajatého skladu v Bílině, který využívá pyrotechnická služba policie České republiky k uskladnění vyřazené munice. Okolí bylo evakuováno a v současnosti probíhá hašení požáru. Okolnosti vzniku budou předmětem dalšího šetření, uvedla policie na svém Twitteru. Ještě se krátce podíváme do USA. Západ USA se dusí v kouři, potřebný déšť mají přinést bouřky. Lesní požáry, které už měsíc řádí na západě Spojených států, neohrožují jen obydlí mnoha lidí, ale také kvalitu vzduchu. Živly vysílají do ovzduší v Kalifornii či Oregonu nebezpečná množství sazí, přičemž podle deníku The New York Times kouř zahaloval oblohu i nad stovky kilometrů vzdáleným státem Michigan. Meteorologové pro nejhůře zasažené oblasti předpovídají příchod bouřek, které by mohly přinést tolik potřebný déšť, ale také nebezpečí v podobě blesků. Zároveň je zde tak znečištěný vzduch od San Francisca až po Seattle, že lidé mají velké dýchací problémy, spousta jich je na antibiotikách, protože zplodiny vyvolávají záněty. A rovněž další problém ve vzduchu je málo kyslíku, takže dýchání je velmi obtížné. V
Přejeme všem lidem ve Spojených státech, aby brzy požáry ustaly, nicméně sezóna požárů teprve začíná, takže Bůh s vámi. A máme tady další část bleskových zpráv, a sice výběr ze svodky od Boženky Whitingerové, která je z pondělí 14.9.2020 z nočních hodin. Spisovatel a publicista Dmitrij Olšanský vyjmenoval 5 důvodů, proč nelze věřit běloruské opozici. Jedná se o osobu Marie Kolesnikovové, o princip samoúčelnosti, převzetí moci, proč měnit něco, co funguje. Rozdíl mezi tím, co chtějí demonstranti a co prosazuje vedení opozice, zdůrazňování hesla, že Bělorus není Rus, nenásilnost protestů je jen zdánlivá. V doplňovacích volbách v Tomsku vyhrála stoupenkyně Navalného, šéfka tomského štábu Alexeje Navalného Ksenia Fadějeva zvítězila ve volbách poslanců městské rady. Skopje zvažuje možnost nákupu v uvozovkách sporné ruské vakcíny proti COVID-19. Naše tanky jsou rychlé od sovětských dob až po obranu nezlomných republik Donbasu. Ukořistěná technika dosud slouží v jednotkách obraného rezortu. Politolog informoval o hlavním problému ruské opozice. Novinář, politolog a publicista Armen Gasparyan rozebírá, proč běloruská opozice není úspěšná. Ruské tajné služby předaly v uvozovkách pozdrav svým kolegům z Ukrajiny. Byl zveřejněn jmenovitý seznam tajných agentů, kteří se podíleli na provokaci se zadržením členů ruské soukromé armády. Tito pracovníci SBU si už ani neškrtnou. V samotných Spojených státech shrnuli, proč je pro Německo krajně nevýhodné rušit projekt Severní proud 2. Německu a velkým energetickým společnostem by se zhroutila dlouho budovaná perspektiva energetické politiky. Na Ukrajině se chystá revoluce, silová varianta svržení Vladimíra Zelenského je už promyšlena, nostalgie po roce 2014 a zklamání způsobení stávajícího prezidenta. Smrtelná hrozba prostý krok Číny může způsobit zhroucení dolaru a způsobit kolosální škody Spojeným státům. Krach dolaru by prakticky způsobil likvidaci USA. Stačí k tomu, aby Čína nabídla k prodeji pouhých 20% státních obligací USA za zhruba 200 miliard dolarů. Polsko nečekaně drze zaútočilo na Lukašenka a slíbilo Tichanovské peníze. Tichanovskaja se setkala s polským premiérem Mateuszem Morawieckým. Rusko společně s Indií vyvíjejí v uvozovkách zabijáka letadel NATO BrahMos. Zásadní výhodou této rakety je to, že bude využívána při zasahování velkých a důležitých vzdušných cílů. Vylákali ruské stíhačky k B-52 a shromáždili informace americká verze eskortování s čelním úderem nad Černým mořem. Na Ukrajině informovali o přípravě nové výměny zajaců podle vzorců 100 za 100. Do Doněcké a Luganské republiky bude vyslána mise Červeného kříže, což bude první etapou nové výměny. Poklonskaja to nevzdává, do OSN byly předány informace o zločinech Ukrajiny. Natalia Poklonskaja informovala, že poslala nejvyššímu komisaři OSN pro lidská práva informace o zásobování Krymu vodou.
Lukašenko odletěl do Soči, kde se konalo dlouho očekávané setkání s Putinem. Lukašenko absolvuje už čtvrtou letošní návštěvu Ruska. Raketový torpédoborec USA vplul do Baltského moře. Síly a prostředky baltské flotily provádějí nepřetržité sledování pohybu a činnosti torpédoborce. Žádné sliby ohledně voleb v Donbasu Ukrajina nedávala. V uvozovkách otravu Navalného novičokem potvrdili nezávislé laboratoře, tvrdí německá vláda. Informoval o tom 14. září ráno představitel německé kancléřky Steffen Seibert. Koronavirus v Rusku. Za poslední den se v Rusku zcela zotavilo 2475 osob. Kam pošlou elektrické koloběžky? V Rusku byl vypracován rozsáhlý projekt změn v pravidlech silničního provozu. Autorem dokumentu je ruské ministerstvo dopravy. Irán chystá vraždu Trumpova přítele, píše list Politico. Má to být odpověď na nedávnou zákeřnou vraždu generála Sulejmáního. Informace o spiknutí se objevila už na jaře, ale nedávno vyšly najevo konkrétní detaily operace. Bělorusko se stalo pro Ukrajinu hrozbou. V nejvyšší radě Ukrajiny nastala panika. Nejvyšší politické kruhy Ukrajiny nepřestávají udivovat svou schopností tvářit se jako oběť ve zcela klidných podmínkách a bát se smyšlených hrozeb. Nejvyšší představitel Doněcké republiky uskuteční přímou linku s obyvateli Donbasu. Otázky se přijímají ode dneška. Budeme stavět stany. Poslanci za stranu Sluha národa se chystají zorganizovat Majdan před budovou ministerstva financí. Dnes do nejvyšší rady přišel návrh rozpočtu od ministerstva financí. Putin ještě před rozhovorem s Lukašenkem promluvil s Macronem. Rozhovor se uskutečnil na žádost francouzské strany. Setkání Putina s Lukašenkem je první po problematických srpnových prezidentských volbách v Bělorusku. Lukašenko informoval Putina o tom, co mu prozradili události, které se odehrály po volbách. Podrobněji chce o těchto událostech informovat Vladimíra Putina v uzavřené části rozhovoru. Lavrov zrušil svou návštěvu Berlína po nepřátelských krocích Německa. Zítra se měly konat rozhovory německého a ruského ministra zahraničí. Na klinice Charité informovali o zlepšení zdravotního stavu Alexeje Navalného. Upřesňuje se, že oznámení bylo publikováno na základě jeho osobního souhlasu. Lavrov tvrdě odsoudil Západ kvůli Navalnému. Západ nekompromisně požaduje od Ruska okamžité vyšetření údajné otravy a sdělení viníků. Západní partneři Moskvy v případu Navalného překročili všechny meze slušnosti i rozumu. Rusko přece nemůže vycházet z pouhého ústního sdělení, že byl Navalný čímsi otráven, a zahájit trestní řízení bez poskytnutí věcných důkazů a podkladů z Německa, proto nejsou žádné zákonné důvody, prohlásil Sergej Lavrov. Dále zdůraznil, že v souvislosti s neochotou Německa poskytnout podklady má Moskva plné právo zpochybňovat důvěryhodnost a profesionalitu Západu v Navalného případu. Kdyby nebylo Navalného, Západ by si stejně vymyslel nějakou jinou záminku pro uvalení sankcí proti Ruské federaci, shrnul ruský ministr zahraničí. Organizace pro zákaz chemických zbraní přikročila ke studiu vzorku Navalného.
Vyplývá to z prohlášení Německa, odkud organizace dostala příslušné vzorky. V Rusku bude zvýšena podpora v mateřství, informovala o tom tisková služba Ministerstva práce. Ve Světové zdravotnické organizaci zpochybnili efektivitu vakcíny proti koronaviru, informoval o tom ředitel Evropské regionální kanceláře WHO Hans Kluge. USA oznámili problémy se schvalováním sankcí proti Rusku. Kromě toho situaci s přijetím návrhu zákona komplikuje pozice Bílého domu. Lavrov vysvětlil, proč v Rusku nezahájili trestní řízení v případu v uvozovkách otravy Navalného. Rusko nemá prozatím zákonné důvody zahajovat trestní řízení v případu incidentu s Alexejem Navalným. Máme své zákony, podle kterých nestačí něčí nedokázané tvrzení na zahájení trestního řízení. Míč je na straně Německa. Podle vzájemných dohod je povinno poskytnout právní pomoc. To je doložit obvinění z otravy věcnými důkazy. Rezervy ruských policistů budou staženy z hranice s Běloruskem, informoval o tom dnes tiskový tajemník ruského prezidenta Dmitrij Peskov na základě výsledku rozhovoru mezi Putinem a Lukašenkem. V Kremlu odpověděli na otázku o možnosti ukrajinského scénáře s úvěrem pro Bělorusko. Světlana Tichanovskaja nedávno prohlásila, že úvěr, který Rusko poskytne Bělorusku, bude muset splácet Lukašenko osobně. V Kremlu informovali o tom, na co konkrétně bude Bělorusku poskytnut nový úvěr. V Rusku se zvýší důchody, informuje o tom Ministerstvo práce. Průměrný důchod bude v příštím roce činit 17 443 rublu. Svět není připraven na nové budoucí pandemie. Píše se o tom ve zprávě Rady pro monitoring úrovně připravenosti světových systémů zdravotnictví. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední zpráva z výběru ze svodky od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruskaja Vesna. V další části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Jeho komentář má název Instituce blbosti. Jo, jsou i takoví, co zvedají ruce na povel. Paňáci hadroví. Při včerejším příchodu do kanceláře a otevření doplněného programu jednání pléna Evropského parlamentu jsem si vzpomněl na píseň Porcelánový prasata od rockové kapely Kabát. Text, který zpívá Pepa Vojtek a který jsem si dovolil převzít do titulku, naprosto přesně vystihuje způsob práce Europarlamentu. Jde o orgán fungující neskonale méně demokraticky než parlament jakéhokoliv členského státu. Přitom si osobuje pravomoc navrhnout, aby Evropská rada odebrala Polsku právo hlasovat v orgánech Evropské unie z důvodu údajného porušování demokracie. K základní zásadě demokratického rozhodování patří právo hlasujících na včasný přístup k úplným informacím. Bez informací není možné zodpovědně rozhodovat. Tato zásada je přitom v Evropském parlamentu pošlapávána soustavně. Podle jednacího řádu Evropského parlamentu sestavuje program pléna konference předsedů, což je orgán, v němž zasedá předseda Evropského parlamentu a předsedové frakcí. Podobný orgán existuje i v národních parlamentech. V České sněmovně se jmenuje organizační výbor. V něm kromě členů vedení sněmovny a šéfů poslaneckých klubů pracuje skupina dalších poslanců, často předsedů odborných výborů. Celkově je však organizační výbor složen podle principu poměrného zastoupení, které odráží výsledek voleb.
Organizační výbor plénu sněmovny navrhne, které body jednání by měly být na program zařazeny a doporučí pořadí jejich projednávání. O tom, co a kdy se bude projednávat, však s konečnou platností rozhodují všichni poslanci hlasováním na začátku schůze. Všichni poslanci přítomní při začátku jednání sněmovny mohou některé body z programu vyřadit, jiné do programu dát nebo určit, kdy mají být projednány. Než se začne jednat, musí být program schválen nadpoloviční většinou. V europarlamentu to funguje daleko méně demokraticky. Obvykle nám konference předsedů zašle v uvozovkách rozvrh, o němž se už dále nehlasuje. Jde o výsledek, na němž se dohodli nejvyšší papaláši europarlamentu. Řadovým poslancům není dána možnost na tom nic změnit. Výjimečně může frakce na začátku jednání navrhnout zařazení nového bodu. Takto jsem v den, kdy turecká armáda zahájila invazi do kurdského kantonu Rojava na severu Sýrie, navrhoval zařadit do programu protiturecké sankce. Pro bruselskou většinou jsem byl přehlasován a stejně se většinou nakládá i s jinými návrhy z pléna. Tento způsob práce může vyhovovat jen notorickým přikyvovačům, kteří svůj mandát berou tak, že jejich prací je schválit vše, co navrhne komise. Způsob, jakým nám včera vedení Evropského parlamentu předložilo v uvozovkách aktualizovaný program jednání, však překročil veškeré meze demokratických postupů i prosté slušnosti. Konference předsedů zasedá vždy ve čtvrtek v týdnu předcházejícímu plénu. Minulý týden se papaláši pohádali tak, že v programu zaslaném v pátek poslancům zbyly pouze 3 v podstatě bezvýznamné body. Včera nám však do e-mailu přišel v uvozovkách aktualizovaný program. U něhož není příliš jasné, kdo jej vlastně aktualizoval. Naše frakce vznesla dotaz, kdo do programu zařadil návrh zprávy Výboru pro občanské svobody, spravedlnost a vnitřní věci s názvem Zjištění zřejmého nebezpečí závažného porušení zásady právního státu ze strany Polské republiky. Nejde o nic menšího, než o zahájení sankční procedury. Na jejímž konci by mohlo být odebrání hlasovacích práv v Polsku ve všech orgánech Evropské unie. Tedy pokud by uvalení této sankce v Radě nevetoval jiný členský stát. Loni inicioval zahájení trestního postihu Europarlament v případě Maďarska. V Radě jej okamžitě v zápětí vetoval polský premiér Mateusz Morawiecki. Je jasné, že maďarský premiér Viktor Orbán mu tuto pomoc nyní oplatí. Pro prostudování programu jsem si na internetu vyhledal jednací řád polského sejmu. Zajímalo mě, jestli maršálek dolní komory parlamentu státu, který má být šikanován kvůli údajnému nedostatku demokracie v zemi, může svévolně zařadit na program jednání takto závažnou věc. Zjistil jsem, že nemůže. V polském sejmu program jednání na začátku schůze schvalují všichni poslanci hlasováním. Stejně jako v naší sněmovně musí být návrh programu pléna poslancům rozeslán nejméně 5 dní před zahájením jednání. Proto, aby se každý poslanec mohl připravit a prostudovat si body a pozměňovací návrhy, o něž se bude jednat. V polském sejmu musí být všechny dokumenty, o něž se má jednat, písemné podobě k dispozici poslancům nejméně 3 dny před hlasováním. V jednacím řádu České sněmovny je stanovená lhůta 72 hodin před začátkem jednání o konkrétní věci. V europarlamentu je naopak zcela běžné, že sady pozměňovacích návrhů dostaneme k dispozici až v den hlasování. To znamená hlasovací list, na němž je uvedeno pořadí hlasování o jednotlivých pozměňovacích návrzích, je nám často předložen i pouhou hodinu před hlasováním. Pořadí hlasování přitom může mít zásadní vliv na to, co bude či nebude schváleno. Různé pozměňovací návrhy se totiž často vylučují. Schválením jednoho již pak není možné hlasovat o jiných. Vznášení požadavků na změnu procedury hlasování je v Evropském parlamentu prakticky vyloučeno.
Považuji za neskutečnou drzost, že si Evropský parlament v jehož jednacím řádu jsou demokratické postupy osekány na nejnižší možnou míru, dovoluje vznášet šikanózní žalobu na členský stát, jehož parlament má mnohem demokratičtější pravidla jednání. Při hlasování podpořím všechny pozměňovací návrhy polských kolegů z vládní strany Právo a spravedlnost. Oni v Polsku žijí a vědí tudíž mnohem lépe než my ostatní, jak to v zemi vypadá. Při hlasování o návrhu na potrestání Polska budu hlasovat proti. Ve skutečnosti totiž nejde o demokracii v Polsku. Polskému parlamentu je ze strany EU vyčítána změna zákona o ústavním soudu. Tento zákon byl schválen 3/5 většinou poslanců. Takový počet má právo i měnit ústavu. Polští zákonodárci přitom nijak neomezili práva občanů a firem obracet se na jejich ústavní soud se stížnostmi. Neudělali ani žádnou změnu zákona, která by stěžovatelům znesnadnila žaloby u toho nejvyššího soudního orgánu v zemi. V Evropské unii jsou přitom země jako Švédsko, které žádný ústavní soud nemají, a Evropská unie nenavrhuje jejich postih. Ve skutečnosti jde o to, že Polsko spolu s Maďarskem a Rakouskem vetuje v Evropské radě povinné přerozdělování migrantů do všech členských států. Švédsko migranty přijímá ve velkém, a tak se absencí ústavního soudu v této zemi v Bruselu nikdo nezabývá. Čtení dalších bodů, které předseda Evropského parlamentu svévolně zařadil do programu, mezi nimiž je i návrh komise na nové vlastní zdroje EU, česky řečeno zavedení nových daní, které by všichni občané platili rovnou do Bruselu, ve mně zbudilo podezření, že baskytarista kapely Kabát Milan Špalek při skládání písně Porcelánový prasata zřejmě pozoroval jednání Europarlamentu. Nic nevystihuje jejich jednání lépe než v písni zakomponovaná strofa Pomazaný hlavy, co mají patent na rozum, držky plný žrádla, kosti odhazujou psům. Vážení posluchači, a to je poslední příspěvek dnešních bleskových zprávách. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.